Jo, paní! Tohle je frajer! To musíš dát neser! Doma. Já nemím dítě doma, tak budu hledat. Tady ještě zavolím policajti. Oni nechli dělat, protože u ní našli drogy, marihuanu, pervitin. Čeho ty učíš? Co ty si s tebou nekamarádil, tak to neděláš. Budeš na té průmyslovce, aby si se učil, nebo z tebe bude blbec. Budeš černit krávy. Tak každý den trošku, ale... Tak trošku víte, co teďko v posledních dnech, co nemá rodiče doma, týden. No řekněte mi, co tam Marihuana s váma dělá. Co, to se vždycky zhulíte. A pak máte postavit jiný ráno, prostě. Pak vás nic nesere, můžou lidi třeba vám něco co, ale nesere vás to. Ale serete to. Pak možná, až to přestane, ale je to dobrý, jste pak v pohodě, se zhulte s náma někde. Jo. My vás někde zhulíme. Teď co jich chytli jenom v ústí. Jo. Ježiš, ty bys udělal tátovi ostudu. Co v ústí koho chytle? Marihuana. No tam jich chytli, hodně už, tam hodně. Malachová, to je rozdíl, když oni vážejí perní, a než když kupujou marihuanu. To je rozdíl. Tady to zapěstuje. Teď za to. Do prdele! Alberte! Nemáte pojem, co jsou to drogy. Marihuana se kouří jenom a ještě občas se něco dělá jinýho. Ale tvrdý drogy, jako je pervitin, heroin, perník se píchá nebo šňupe nebo a kilo. Za týden, a to si píchnu 3krát tady. Víte, jak je strašně hubený, vidíte to? A Čím to, jak jsem hubený? Zvedl 20 kilo. Za týden, a to si píchnu 3krát tady. Strašný blbec. Ty si to dá? No to, A vy jste na marihuana. to vaše pole, jak jste chtěli dát, varil jsem dala okurky a vidíš, takovýhle tam dá roste. Ty píšo, to je dobrý! To je hodně dobrý! Už se to nebaví strašně řům. Ohud, mám ti! Super píči! Podpal to ještě. Ty, já mě nebudu, z tebe nemám ráda ani za normálního stavu. Tak tady ne... Tak si dej taky. Ale to je v píči. Je to v píči, já jsem tady zhulenej. Mám z toho kotel. Kotlin takový děk. Pes vyhulenej. Hele, kotlíš mě nejhůř, tohle ještě cajt. Tohle je sajku. Já jak tě kotlim, že jsi špíč a proč chodíš s někým, jako je ten. Já nechodím s Adamem. Ne s Adamem, ale myslím toho, čili papričku. A s tím taky ne. Další blbec ne to. Co to
klid, tohle to řekli. Tohle téma já jako se tohle nikdy nepředumím. Nikdy mě neporazíš ve fotbalku. No to dobrý.